Ahoj přátelé, dneska mám pro vás video ohledně mých trailových bot, které jsem měla obuté během Beskydské sedmičky. A protože jsem měla dvoje, tak bych vám ráda chtěla říct proč a které. První polovinu závodu jsem běžela v Nike Terra Kiger. Vybrala jsem si je proto, že hlásili, že bude pršet, nebo určitě bylo po deštích. A Nike Terra Kiger jsou naprosto skvělé, co se týče mokrého povrchu, a ty boty fakt drží. Zároveň mají větší vzorek a v neposlední řadě mají taky nejmenší drop, co se týče vlastně rozdíl pata špička. Takže jsem si říkala, že ty terénní úseky ve tmě, kdy to bylo takové jako náročnější, si radši vezmu techničnější botu. V Ostravice jsem se přezula, měla jsem ten luxus, že jsem tam měla support a obula jsem si Nike Pegasus Trail. A to proto, jak říkám, jsou to takové trailové papuče a říkala jsem si, že druhou půlku závodu už budu unavená a bude se mi hodit něco měkčího, lehčího, a tak jsem si vzala tady teď ty Nike Pegasus Trail a myslím, že to byla skvělá volba, ani z jedněch bod mě nebolely nohy a bylo to naprosto parádní. Všechno to ale nekončí pouze výběrem boty, je důležitá i ponožka. V první chvíli bych vám určitě doporučila kompresky, ale pokud je nebudete mít, tak skvělé jsou do trailu. Je to ty Nike Trail ponožky, překvapivě. A mají tady vzadu takový jazyček a ty vám vlastně chrání dvojitě achilovku. Takže tím předejdete úplně zbytečným puchýřům, které v trailu můžou zbytečně vznikat. Takže to jsou jedny z mnoha, ponožek na trhu je spousta, ale dejte si na tom fakt záležet. Můžete mít sebelepší boty, ale ponožky to taky rozhodnou. No a abych zodpověděla jeden z nejčastějších dotazů posledních dvou týdnů od doby, kdy byly launchnuté ty Nike Zoom X Gamma, je, jestli bych se vzala na Beskydskou. Nemám proběhané tolik, abych mohla říct, že se hodí na 101-kilometrový závod, ale vzhledem k tomu, že znám jiné běžecké boty od Nike, které používají pěnu Zoom X, tak si myslím, že ty boty vypadají hodně slibně a já bych se je nebála obout. Tak hodně štěstí na startu. Čau!